budu dělat kouzlo. A víš, jak se dělá kouzlo? Uděláš takhle a ještě takhle podržíš a koukej. Jde ten prst a pak čáry máry fuk, je tam. A to není novej, to je ten můj. Jsem se ho fakt doopravdy utrhla. A ještě jeden. Tak tenhle druhý prst udělám takhle, pak to podržím a pak fuk. Mám tam jenom 4 prsty a jeden jsem se tam utrhla. A teď čáry máry fuk a jde zase zpátky. To není možný. Jak se jmenujete, tak řekni a dejte lajky na to. Prosím, subscribe. Dejte na to, prosím, lajky. Lajky. A vypni si to. Čau. Hezký večer.